Než začneme, hoď tam odběr. Užijte si následující video. Moc vám děkuju za dnešní hodinu. Zítra si napíšeme testík z Mozarta. Je Slytus, čau. Co děláme u něj ve snu? To nevím, ale doufám, že nebude mokrej. Sednáte plikábel, jak vám mohu pomoci? Šéfová, potřebujeme posily. Řádí tady nějaký klaun. Tak já vám tam někoho pošlu, jo? Hoši, jdeme na věc. Beru.